No, tak dnešní zápas jsme naštěstí zvládli výsledkově. Bylo to menší hřiště, takže to byl zápas plný soubojů. No, ale dali jsme jakž tak 3 góly, ty 2 byly možná vlastní, ale vyhráli jsme a to je důležitý. No. Jako nepřišlo mi to nějak běhavý dneska, spíš to bylo plný soubojů, ale jakoby fotbalově to nebylo moc asi na dívání. V první půlce to vypadalo tvrdě, bylo to tvrdý? No rozhodně, Roudnice hrála dlouhý balony a tam útočníci chodili do soubojů, takže vlastně to byly hlavičky, ale jako nehrálo se nějak zákeřně, takže dobrý. A jak jste na tom fyzicky? Jste v poslední fázi přípravy? Jak na tom jste? No, minulý týden byla taková krize, už to na nás přišlo, ale teď jsme trochu tréninkově zvolnili, takže už se dostáváme, jakoby, řekl bych, do takové dobré kondice a pohody. A myslím si, že to nějak vyladíme za těch 14 dní na ten první mistrák a budeme všichni v plné síle. A jak se těšíš na generálku? Prestižní zápas proti Bohemce nás čeká příští týden. Jako těším se, no. Doufám, že bude lepší počasí, protože chceme hrát už na přírodní trávě, což zatím by se asi nedalo, takže my se jenom modlíme, aby bylo trošku tepleji, aby jsme mohli vlíct na tu přírodní trávu a tam už to bude o ničem jiným. No.